Zdravím všechny příznivce hopsání. Dneska vám ukážu, jak v jednom člověku postavit trampolínu, kterou si můžete na hopsej.cz půjčit na svoji party. Trampolínu dostanete v tomhle stavu, přičemž se to vejde do každého kombíku. Prosím, pořádně si to prohlídněte, nebo až vám to přijde, jak si to vyfojte. A zkuste to zase zabalit úplně stejně, abyste tím ulehčili práci nám, ale i lidem, kteří si to půjčí po vás. Tak, my už jsme si to prohlídli, tak začneme rozbalovat. Začneme tím, že z těchto dílů postavíme kruh. Jsou tady díly, které nemají nožičky a které mají nožičky. Takže na přeskáčku jedna, každý druhej. A dáváme je dírkama nahoru. Takže dírkama nahoru, nožičkama dolů. Máme kruh. Teď si připravíme ke každý té nožičce vlastně tyhle ty účka a zároveň jednu tyčku, která bude držet síť. A důležitá věc, ty účka mají tady takový zobáčky, tak ty jdou směrem nahoru. Za chvilku se dozvíme proč. Tak a ještě jedna věc. Vždycky vlastně to účko spojuje ty dvě části kruhu, které mají na sobě nožičky. Jo? Ale ono, jak říkám, nejde to postavit špatně, ono by vám to tam stejně jinak nešlo dát. Když to budete balit, tak si všimněte, že tyhle jsou tyče orientované 4 jedním směrem. Ty je obráceně, líp se to pak nosí, líp se to tam vejde. Takže ke každý noze jedna tyčka. Tak, teď spojíme všechny účka s tyčema, který ponesou síť. Učka a stojiny jsou spojený, tak teď vybereme jednu stranu, postavíme, zvedneme kruh a připravíme. Nepotřebuji to tam úplně jako nacvaknout už dokonale, jo? Jen to tak mám připravený. Jdu přesně naproti, zvednu a už si musím balancovat. Tak, teď to mám připravený, ku podivu to drží, jo? Nemuselo by, tak bych si to přidržoval. A dokonale stabilní to budete projít, když tam dám. Třetí. Tak, a tady si můžete podívat. Tak, vidíte, nedocvakávám to úplně, prostě zatím jsem rád, že to tam je jakkoliv. Tak, a teprve teď. Když tam mám všechny nohy, tak má smysl to zkoušet zacvaknout správně, jo. Většinou to není o síle, ale o tom s tím trošku jako najít, jestli se to někde zbytečně neskřípá, jo. Samozřejmě větší problém je to i tady, tím, že nerovný terén. Jo, a když to nejde, tak to udělám, jak to jde. Ono, až udělám tu druhou, tak si to zase líp sedne. No, už to začíná vypadat jako trampolína, že jo? Teď přijde něco, s čím vám můžou pomáhat děti. Začneme rozdávat pružiny. Na rozdíl od levných trampolín,
Tady jdou do každé díry dvě. Ta pružina je z jedné strany delší, druhý má kratší háček, takže my teď těma dlouhýma háčkama takhle do každé díry připravíme dvě pružiny. Při instalaci pružin určitě oceníte, když váš předchůdce to tam krásně naskládal všechno jedním směrem a nemusíte je pořád obracet, tak na to prosím myslete, až je vy zase budete uklízet pěkně všechny jedním směrem. Děkuju. Tak, máme nainstalované pružiny, je na čase nainstalovat plátno. Vršek poznáte tak, že tady je hezký šéf. Tady vidíte, že to je prostě na ruby, jo? I ten potisk je prostě z vršku hezčí. Tak, a když máte štěstí, tak tady jsou ještě pořád vidět vyznačené čtvrtiny toho kruhu. Takže já tyhle dvě červené očka dám sem do toho červeného kruhu. Najdu si protějšek. Najdu další dvě červené očka a dám je zase tady do pružin, které jsou v červené dírce. Tak, teď už půjdu ven. Další čtvrtka. A poslední čtvrtka tamhle. Jo, vidíte, tady si zašlápnu tu trampošku, pořádně se do toho opřu, zastrčím. Máme základ. A teď, když máte víc pomocníků, každý může jít od jednoho červeného bodu a mělo by to vyjít, když nějakou nezapomenete. Jinak teda jdeme postupně. Já vždycky ty pružiny vytáhnu, ty jsme si sem dali jenom proto, abychom se pořád nevohybali do krabice pro ně. Takže teď si tady zaháknu a zacvaknu. V začátku to jde snadno, ale pozor, neměli byste teď jít takhle celou dobu. Teď, aby jich tady nebylo moc a tam to nebylo moc napnutý, tak musíme zase přeskočit. Půjdeme tady, zase jí dáme třeba 4. Jo, už to začíná jít trošku víc tuha, ale ještě to je v pohodě. Jdeme zase. A tady vidíte, jak jsem na ně zapomněl, jsou hodně natažený. To platí i při tom, když to budete rozebírat, jo? Nemůžete rozebrat nejdřív první půlku a tady nechat samotný dvě. Prostě musíte to rozebírat tak nějak průběžně. Jinak by ty poslední zapomenuté pružiny hodně trpěly. Jinak, kdyby někdo na to neměl dostatek síly, tak vám ukážu trik, jak na to. Vezmu si jednu pružinu, kterou vrátím až na konec. A teď, tady to zaháknu, tady použiju tenhle hák a tímhle stylem to zatáhnu. A kdyby vám to tady nechtělo zaseknout se, tak musíte tady zamáčknout do prostřed té pružiny, ona se vohne a krásně tam zajede, jo? A do druhou. A další. Jo, a to má smysl, když to máte už hodně našponovaný někde. Zatím nám to jde krásně i bez toho. No, už to začíná být našponovaný. A když to nechce zacvaknout, opatrně. Tak, máme nainstalované všechny pružiny, máme tady plátno, je čas tam dát ochranný límec. Pamatujte si prosím, jak byl složený. Ideální je, když se vám ho podaří úplně stejným stylem, zase pak smotat. Tady to přetáhnu hezky po celém okraji.
Tak a teprve teď, když vím, že to mám všude správně přetažený a že to dokonale sedí, tak si můžu všimnout toho, že v tomhle místě je vždycky dole takováhle kulička, kterou omotám kolem tyče a takhle zaháknu. No, takže si to ukážeme. Jdeme, vždycky nikdy neprosím sem mezi pružiny, jo? Vždycky to prostě musí být v tomhle prostoru. Takže jdeme sem, hodně ji natáhnu, strčím sem tu druhou kuličku, pustím a už to drží. Tak, samozřejmě ideál je tam dát všechny, když chvátáte, každá druhá stačí. Hotovo! Máme nainstalovaný ochranný kryt, tak teď v krabici, kde byly pružiny, vytáhneme tyhle ty čepičky a dáme je na všechny tyče. Pokud je mokro, tak prosím se vyzouvejte, když je takhle v pohodovej povrch, tak tam můžete i v botách, ty boty to nezničej. A jdeme na síť. Tak, na síti si najdete vchod, abyste pak nemuseli dotáčet celou trampolínou. A tady je ten samý princip zase s kuličkama, jako jsme viděli dole. To znamená, jenom se to omotá kolem té čepičky a pak už to drží. Jo? Žádný uzlíky tam nemusíte dělat, nebo ani takhle to tam jako nevěšíte. Opravdu takhle, jo? Takže já už si to připravím a jenom to sem nasadím. Z té strany má čepička zobáček. Prosím, když pak tu trampolínu demontujete, tak je ideální je už nechávat v tomhletom stavu, aby se nestalo, že nám z toho ta kulička vypadne. Jo? Takže vždycky po demontáži v tomhle stavu. Tak nahoře nám síť už drží, ale tady dole to ještě není úplně ideální. Takže když se přijdete podívat, tak tady máme takovýhle pásek. Ideálně, prosím, nepřehánějte to, neutahujte to moc. Nechte to hodně na volno, protože kdybych to tady teď takhle zacvak a hodně utáhnu, tak na konci nebudu mít dostatek té sítě k dispozici. Jo? Takže nechám to volný a teprve, když zapnu všechny ostatní, pak si můžu dovolit něco ještě dalšího utahovat, jo? Takže jdeme kolem dokola. Máme síť, trampolina stojí, už jenom nasadíme schutky. Já je osobně dávám malinko víc vlevo, ne přesně na střed, ale trošku víc vlevo, aby se tam dětem líp lezlo. Tak a to je všechno. Věřím, že vám náš návod pomohl. Kdyby cokoliv, volejte, pište. A budeme se těšit naší půjčovně trampolín a všelijakých divnostrojů na viděnou. Ahoj, ať se akce vydaří.